bude se chebská nemocnice rozvíjet? Produkční centrum Kamenná má nové internetové stránky. První knedlíkový den proběhl v muzeu. 10. ročník příhraniční fotovýstavy. Pro chebské velmi důležitá otázka budoucnosti místní nemocnice se v současné době řeší nejen na krajské úrovni, ale také přes hranice. Krajská koncepce počítá se třemi variantami krajské nemocnice, pod kterou chebská část také patří. V podstatě nás těší už jenom to, že se předpokládá, že v Chebu zůstane zachována nemocnice. Teď se jedná o to, jak bude vypadat ta nemocnice dál. My bychom se asi velmi málo spokojili s tím, že kdyby nemocnice se měla zredukovat na jakousi nemocnici prvního typu, to znamená, byl by tady pouze základ a ostatní některé ty, řekněme, rozvojová oddělení by byla zrušena. Jedná se například o tak zavedené obory, jako je onkologie, která je v Chebu již přes 50 let. Dalším příkladem je požadavek obnovení neurologického oddělení, na které navazují další obory. Možností, jak zvýšit prestiž a důležitost chebské části, skýtá přeshraniční spolupráce. Město proto schválilo partnerství s Euregiem Egrenzis a městy Valcasen a Tirschenreuth. Krajská koncepce v žádné variantě nepočítá s tím, že by chebská nemocnice mohla mít spádovou oblast po obou stranách hranice, to znamená i v Bavorsku. Tak mi to trošku překvapuje, protože já jsem krajské vedení dopisem ze 3.2. o tomto informoval. My jsme už v roce 2007 vedli intenzivní jednání s nemocnicí ve Weidenu s klinikou, která vlastně poutá k sobě ještě 8 dalších menších nemocnic. Město Cheb vyčlenilo z rozpočtu skoro 130 tisíc korun na studii projektu možné spolupráce. Ta by měla poukázat na způsob řešení problémů dvou různých právních systémů, jiné kategorizace lékařských výkonů nebo vyrovnání mezi pojišťovnami. Projekt je prozatím první v rámci celé republiky. Rýsují se již některé z prvních reálných kroků. Tím by mělo být například vybudování vrtulníkové záchranné služby v Chebu právě pro spádovou oblast na obou stranách hranice. Informoval o tom starosta Valcasenu Bernd Sommer. Tento záchranný systém si myslím, že by měl velkou podporu a to, že pan starosta nám to dneska takto řekl, tak si myslím, že to ještě víc právě musí umocnit tu snahu toto vyjednat. Celý projekt studie bude žádat o finance z cíle 3. Rozpočet se pohybuje na úrovni 135 tisíc euro a měl by trvat jeden rok. Chebské produkční centrum Kamenná zřídilo nové internetové stránky. Návštěvníci zde naleznou program centra, aktuality i zajímavosti. K dispozici je také fotogalerie s akcí, která se však teprve bude postupně zaplňovat. Své názory můžete prezentovat v diskuzním fóru. Donedávna byl program produkčního centra a Kina Art součástí webu Západočeského divadla v Chebu. Jednoduchý web nyní umožní lépe reagovat na přání a připomínky svých návštěvníků. Do vyhledávače stačí zadat adresu www.produkční-centrum.cz. V Chebském muzeu proběhla unikátní akce nazvaná První knedlíkový den. V sobotu 19. září se v prostorách muzea točilo vše kolem této známé české speciality. Součástí akce byla soutěž ve třech kategoriích o nejlepší houskový, ovocný a karlovarský knedlík. Hodnotilo se anonymně a posuzováno bylo 22 vzorků od 22 kuchařů a kuchařek, amatérů i profesionálů. V porotě, kterou vedl chebský starosta Jan Svoboda, zasedli významní šéfkuchaři vybraní asociací kuchařů a cukrářů České republiky. V kategorii houskový knedlík zvítězil Jiří Šiška z restaurace Skalka v Chebu. Druhé místo získala paní Dája Houdová z Chebu a třetí místo Jan Bytl z Chebského muzea. Kategorie karlovarský knedlík přinesla napínavý souboj. První místo porota udělila panu Jiřímu Struskovi z Chebu. Druhé místo získal inženýr Aleš Dittert z Pramenů a o místo třetí se podělila Jana Augustová z Nepomuka a Josef Svoboda z Chebu. Kategorie ovocný knedlík přinesla velké překvapení. První i druhé místo získala paní Helena Sedláčková z Nepomuka za dva druhy švestkových knedlíků z odpalovaného těsta. Třetí místo získala paní Ivana Lojinová z Lokte. Na akci mohli návštěvníci, kterých se během dne sešlo skoro 1000, ochutnat výsledky snažení soutěžících spolu s gulášem, omáčkami a dalšími přílohami.
Knedlíků bylo úctyhodných 44 druhů. K vidění tak byly různé plněné knedlíky, ať už na sladko, povidly nebo třeba špenátem. Historie knedlíku a podobných výrobků se promítla do výstavy kuchařského náčiní a starých receptů. Vítězné recepty jsou umístěny na stránkách muzea. Druhý knedlíkový den proběhne již 19. října a soutěžit se bude v kategorii bramborových knedlíků. 10. ročník výstavy Setkání přes hranici můžete shlédnout ve foaje Městského domu kultury v Sokolově. Společně ji pořádají klub FOS Sokolov a německý fotoklub Vogtland Plauen. S tímto a dalšími dvěma fotokluby se rozšířila 15 let trvající spolupráce Sokolovského fotoklubu s jinými německými sdruženími. Nyní je vytvořena skupina G7, jejíž výsledky jsou právě k vidění v Hornickém domě. Na 7 desítkách panelů jsou k vidění zajímavé fotografie s nejrůznějším zaměřením. Častými náměty jsou architektura, průmysl, portréty nebo studie. Přírodě se věnuje například ukázka dravců od Miroslava Týleho. Naproti tomu Lenka Dvořáková si všímá různých struktur a jejich stvárnění. Na fotografii Dietra Feistla může návštěvník spatřit odraz Chebského náměstí v nádrži motocyklu Java. Studie obličeje Dirka Holzmillera přináší 20 snímků, které ukazují mladou ženu v různých grimasách. Výstava je přístupná denně do 11. října. Letošní ročník soutěže stavby Karlovarského kraje přinesl úspěch krajskému letišti. Z celkem 22 přihlášených staveb a projektů odborná porota vyhodnotila jeho rekonstrukci jako nejlepší stavbu uplynulého roku. Třetí etapa modernizace letiště za celkových 151 milionů korun získala také cenu hejtmana Karlovarského kraje. Na druhém místě se umístily věže kostela svatého Mikuláše v Chebu. Po více než 60 letech se díky snaze nadačního fondu Historický Cheb podařilo obnovit původní pseudogotické věže. Úpravy si vyžádaly náklady 9 milionů korun. Třetí příčku obsadila rekonstrukce hlavní ulice v Mariánských Lázních. Za více než 27 milionů proběhla stavba mezi křižovatkami ulic Chebská a u nemocnice v délce zhruba 400 metrů. Čestné uznání odborné poroty získalo prostorové řešení polifunkčního obytného domu na Zámeckém vrchu v centru krajského města. Zajímavá oblouková fasáda domu kopíruje dříve nevyužitý prostor a skýtá bydlení v 11 bytových jednotkách. Mezi projekty získala první místo promenáda Tržiště Stará Louka. Revitalizace proběhla v části lázeňského území na levém břehu řeky Teplé mezi Mlýnskou kolonádou a hotelem Pup. Čestným uznáním za zdařilé řešení objektu dopravní infrastruktury se může pochlubit dopravní terminál Cheb. Projekt stavby, která si vyžádá okolo 110 milionů, zaujal také veřejnost, která ho umístila na 6. místo v hlasování. Nejoblíbenější stavbou z pohledu veřejnosti se stal bytový dům Bella Vista. Druhý skončil hotel Prezident a třetí příčku obsadila již zmíněná rekonstrukce letiště. Výstavu panelů s podrobnostmi o jednotlivých stavbách můžete shlédnout ve foaje Městského úřadu v Chebu. Další údaje a fotografie naleznete také na adrese stavby.karlovarska.net. Již 6. ročník soutěže O kvetoucí okno zná své oceněné. Z 32 přihlášených bylo vybráno 15 výherců. Jedná se o 10 oken v bytových domech a 5 v rodinných domcích. Každý vítěz obdrží poukázku ve výši 1000 korun na nákup v místních květinářstvích. Letos poprvé se přihlásil podle slov z městského úřadu také mužský soutěžící. Překvapením má být pro všechny dárek v podobě trička s motivem soutěže.